20 je opuštěné, bez povědomu. Za roky, a jak ty? Tak jsem mu přišla. Ano. Hej, kámo, zmáčkni ten můj čudlík. Čudlík? Hele, Matysko, a máš rád hodně? On je to... To nechtá, hele. Ahoj, já jsem Roky, budeme kámoš. Jo. A máš něj rado? Dokážu toho spoustu víc. Jo. Tak, tak, počkej, musíme to tady. Počkej. Hele, Matysku, koukni na mě. Zlato. Máš z něj radost? Máš z něj radost? Jo. Hej, kámo, to skladiště je opuštěné. Vezmi mě domů. I don't know.